Tak já jsem tu očekuji. Jo, ty jsi tady, jo a jo. Ty by koukal, ne? Ty květináč. Jo, dobrý, tak jo, já jdu. Jo. Je Péro, zdravíčinero, a já vás vítám přesláni videa ze hry Garry's Mod a společně s Portym a Xairem si zahrajeme Prop Hunt. Čus. A asi bez nějakého zdržování se rovno teda do toho vydáme. Ještě před samotným videem jsem dostal takový menší nápad. Jelikož jsem s videem neskutečně spokojený, tak bych vám chtěl dát takovou menší nabídku. Co kdybyste zkusili dát 1000 lajků pro další podobné video a popřípadě tohle video sdíleli. Budu moc rád, pokud mi hodíte dolů do komentářů, jestli byste chtěli například další video takhle s klukami a užijte si tedy už zbytek zmiňovaného videa. OK, my si komodity schovávat a F3 se dělají zvuky. No, easy za kempeno. Tik tak, 7, 6, hele já půjdu a půjdu bez zvuku hledat. OK, ty ne, ty najdeš, já musím zdrhnout. Já jsem na to dobrý. Tak, skláně. Já nevím, jo, tady dobré místo. Co tady to? To tady bude asi normálně, no. Jo, to tady normálně. Jo, tak já zkusím najít. OK, tak do toho porty. Zkusím to bez zvuku, hele, nejdřív. OK. Počkej. Výjdu, what the fuck, jsem nějak vyšel rychle, tady je bomba. Přes bombu. Saka, saka. Vidím Bouchyča. Co? Co? To objevil prostě, co ne? Co kecáš, vole? Prostě random. Jsem zjevil, ty vole. Dáme si něco hejbalo. Tak to se nebude já, nebo. Vol větno ryba. To se ti zdálo pouze. Vol větší čak, na to nic. Ty přijdeš, že mám strašně blbé místo, tak to mě asi, tyve, změnit. Tak jako z dálky to zkusím risknout. Já tě slyším, ty vole. Je to někdo nebo ne? Nevím, ale jsi blízko mě docela, ty to s tom kost. Čau, Ikaire, ty vole. Že ma presadí, ne? Já to kom tebe prošel. Ne, pojď tě nás nesmí najít tady. No tak to teda neudělám, přesně tohle to neudělám. Udělej, budeš pas zvukovat. Nebudu. Vůbec tam mě neskoušet. Budeš znám tě. Kde se krásně? A teraz tě vůbec nevidím, tak proč tady kutálí ta bomba debilní? Hej, dobře, tak udělejte F3 někdo, jenom jeden ale z vás. No. Počkej, já neslyším vaše zvuky, ale. Fakt. No to tady už už tě mám ranit in the 90s. What the fuck? Sakra, vidím Portyho. Ne, dobrý. Já jsem si říkal, Dobrý, tak Exile bude někdy taky tady. To se hodí k té pesničke. Tu. Víš, jak se hraje, tak pohoda, hej, neřeším. Ty vole. Hudba hra ďalej. OK, takže jsme v dalšom aréňovi a jdeme hrát sportiáka. Jdeme hrát sportiho. Svičli tým. Oh yeah. Oh yeah. Yo man. Polipa, je hotová. Mám DJovat? Taky DJ. O, já už mám malá lápec, sakra. Tak udělám, počkej, já udělám zvuk. Počkej, já to neslyším, what the fuck, tak to asi nebudeš mě někde. To rapoval Eminem. Co? Já již nepočím. Nějaký rap gac, tyjo. Ty si úplně prostě bombíš na tu gulavu po celé mapě. Jo, no ty vole, že bomby, ty jo. Jo, květináč, to je všechno roz... Já jsem úplně brutálně skovaný, ale. Všechno porazil tady. Srdíčko na zemi. Udělám ještě zvuk, ticho. O, jo! Co? Co? Co jo, nebo co? Porty, kde pak chceš? On je někde tady, já ho slyším. To je Gangnam Style. Slyšel jsem ty zvuky teďka, přímo u mě někde, ale nevím. Jo, jo slyšel jsem je. Chceš ten plešatý borec? Nebo ty jsi, asi jo. Ty vole. Ale jako v Garry's Modu, vole. Jo, již. No, to plešatý tady v Garry's Modu je v reálu, no. Hele, tak počkejte, já bych vám to jako nějak chtěl prozradit, ale nevím, no. Tak pomož nám, tak ještě zvuk, ticho. Trefé. Slyšíte něco? Ani hovno. Jaká nahudla, já jsem tady ten, otoč se! Já jsem to já! Já jsem to já! What the fuck?
what the fuck? Ne, ne. Já jsem na Facebooku poslal fotku, jak si tam hledal, já jsem tam, vole, to. OK, tak pojďte, kde jste? OK, můžeš jít porty. Tak jo. Už jdu. Jsem tě někde slyšel teďka. Au! Ne, au. Ale jsi poblíž, já to slyším. Jak tam kosíš. Hey, what the fuck? Dobrý, jak teďko mi můžete udělat zvuk? Jo, umr ty vole. Znamen bude jít dookola v smyčke, ten posratý na Running the 90s, mě. Slyšel jsem zvuk nebo ne? Já jsem nepočul nič nás. Já jsem právě teďka udělal tyhle umr, ty tady to zřval. F3. Já tak... Ne, do prdele! Tipéro, ta... Tady tam ještě, počkej. Tipéro, ještě, ne. Pojď si běž za Xairem. A? Jo, dobrý. Cože? Co? Xair, ty jsi byl co? Vás. Co se stalo? Já jsem umřel. Mě to laglo, prostě zničil nic. Aha, ale to fakt tak zomrel. Já jsem byl schován, nepojím kde a nepojím čo. Jsem zabil božskou sílou. Ježíš! Easy. Takže dobrý den, já vás zdravím u dalšího videjka. Dneska asi natočíme hledaně porťáka. LP. Jsem nás porťáka LP. Jsem tu stu. Co se děje. Počkej, jak víš, že jsem srdíčko? Počkej, ty jsi to nevěděl doteď, jsem to řekl. Jsem to nevěděl, jako, děkujem pěkně. Jo, manipulace, já to umím. Jsem to prozradil. Rasa premedí nás na něco jiné. Jo, no, ne, já jsem to srdíčko ani nebyl. Tury. More. Po horách. Do tatier jsi šel. Už se nevrátíš od těl. To je podezřelé srdíčko v rohu. On tu sičí jak jo, nějaká rychlovarná kondice. Do toho jsem narazil, do toho jo. Srdíčka. OK, takže já mám stopu, že jsi tady byl. No, okay. Už jsem úplně na druhý straně. To prd platí, no. Jo, jsi šel zaplavat tu Xairé do vody. Rekreácia. Proto no. Může na tury chodit, tak já můžu jít do wellnessu. Jo, běž do wellnessu. Já se pýtat přidám. Tvůj život bude jak na běžícím páse. Já nemohem po toho stýdat, asi už prdě. Hahaha, nazdar, vole! Počkat. Jo, tady je! Čus! Netrefíte, vole, prostě netrefíte! Jo, bude mrtvé! Ty vole, tady běhá kolem stromu. Porci! Kde je? Easy! Já vůbec bez prdeli. Ty vole. Velmi zvolé. Ale bude to srdce. Kámo, zkusíme to tady zkusíme. To takhle víc, ale. No, a utíkej, kámo, už jsem to posrali. Do prdele. Hele, máme na to 5 sekund ještě, kam jsi šel? Jo, já to obíhám teďka, tam kde po to srdce. Len! Já počkej, co jsi byl, nebo kde jsi byl? Já jenom si trrr a ne. A to je v pohodě. Jo, fresh. To víte. Byla fresh. Jo, easy! Byla fresh. Xairé, tak teď jsem ti brutálně zdrhl. Počkej, kámo, já seš, já ti tady neslyším. Jo, on jde teďka po schodech nahoru někam. Počkej, jdu za tebou. Jo, to, jo, tady, portaj jsi u mě, jo. Tady jsem mu zdrhl a on tady kolem mě procházel, ty vogu asi pětkrát. Kde jsi? Tady. Já, ty vole, cože? Ty jsi mi nenašel, ne? Počkej, trochu se posun. Ne, neviděl mě, doufám, že ne. Ty krávo, tak jsi brutál. Kde, kam utek, já ho nevidím. Kolem teďka, no, já to nemůžu říct, ale kolem baráku teďka prošel. Jo. Ty vole, Xairé, tak ty se tady to nebojíš. Tak ty tady jak běháš. Jo, tak pojď. Utíkej dále. Těpéro, kde je ten Nero? To ti Nero nepovrdí. To je second play. Už to nejde. Takže... Co nejde, co jsem vyčerpali zvuky, alebo čo? jo, kámo, munice je v říti. To brdeli, nejde to. Já furt budu mačkat F3. Okej, okay. Zmateme ty logo. Právě jsi to řekl, takže... Jo, ty protože je blízko, ale u mě ty logo. Však já jsem tu čekuje. Jo, ty jsi tady, jo a jo. Ty vykoukl, ne? Květináč. Jo, dobrý, tak dobře, já no. Robte zvuky. Ty vole. Ty vole, mi urvalo uši právě. Ne, asi.
to zařvalo, ty vole, jak baraně. Okay, man. Už ho vidím v dálce tam. Jo, taky teďka prošel, ty vole, konkrétně. Každopádně já už vám doufám, že vám tohle video líbilo. Pokud ano, budu moc rád, pokud necháte like. Pokud ještě máte odběr, tak se určitě přilažte. Porteo a XRF kanál máte dalekou popisku videa, takže se určitě zapněte kouknout. A já se budu těšit, mějte se krásně a čaute. Čus. Uviděňa.